přátelé, jsme v Istanbulu na letišti Sabina a budeme bordovat do letadla Salam Air do Maskatu. Ští Muškát. Ano, pelargonie jsou žádoucí. Yes. Tak a už poletíme. Už se děláme, už koukáme, za chvíličku šup, do vzduchu poletíme jako ptáčci. جدا متوجهة إلى مسقط تستغرق بالتطرح حوالي 4 ساعات و20 دقيقة. نرجو مسافرين جالسين عندنا مخارج طوارئ إخراج طاقة تعيينات سلامة موجودة في جنب مقاطعة. Tak jsme v Maskatu na pláži a je absolutní odliv. Odliv. Tady je asi schovaná hvězdice. Hvězdička blízkavá. Co je asi schovaného tady? Co to bude za potvor? سلام يسار يا طوفي بمد العين والشوفي بأبيض. Tak ahoj přátelé, jsme na pevnosti Matrach v Maskatu v Ománu. والشوفي بأبيض أحمر أنا أخضر سلام الحي لحيانا تشيلك بالفخر عيون يا راية تعتليها الكون. حماك السيف والخنجر ومجد انت ميزانه. حماك السيف والخنجر ومجد انت ميزانه. لحيانا غصن سلم البلد ظله نشر سلمه على المله بصيت اعمال نتباخر وفاح الطيب بالبانه. غصن سلم البلد ظله نشر سلمه على المله بصيت اعمال نتباخر وفاح الطيب بالبانه. كثير الناس محتاره في حب عماني الداره. A v poledne se nad celým městem ozval hlas muezína ze všech mešit.
لا بعدك وقبلك ولا في الخارطة مثلك نذر قابوسك لأهلك عمر عمره وأزمانه عمان. لا بعدك وقبلك ولا في الخارطة مثلك نذر قابوسك لأهلك عمر عمره وأزمانه. مشينا والخطى قدام صفوف ونرفع الأعلام ما نتأخر ما نتأخر نلبي أمر سلطانه ما نتأخر ما نتأخر نلبي أمر سلطانه. سلام الحي لحيانا يسار يا طوفي أحمر أخضر سلام الحي لحيانا. دقت الساعة بتوقيت الوطن ورق طيور الفرح هز الغصن. غني هذه الدار منا ومنها انت وهو هذا وانا وانتو بعد اصدحوا بصوت كما برق ورعد تفدى مجد عمان روحي للأبد. نبقى لن الدار منا ومنها انت وهو هذه وانا. من أبعها يسكب الهامي واملي جرة أحلامي مع هذا أظل ضامي بشبع منها. من أبعها يسكب الهامي واملي جرة أحلامي مع هذا أظل ضامي بشبع منها. Tato velkolepá mešita se začala stavět v roce 1995 a o pouhých 6 let později byla otevřena. Takzvané rozvinuté prostory, včetně plně zpevněných areálů a krajin, pokrývají 416 000 metrů čtverečních. Přizpůsobena je k pojmutí 20 000 věřících. Zde vidíme část mešity určenou pro ženy. A toto už je hlavní část sultánovy mešity. Stěny mešity jsou obloženy mramorem. Ze stropu visící pozlacené lustry jsou ověšeny Swarovskýho křišťály.
Sultán. Jak se ti líbí v mešitě pana sultána? Mešita je velice obklopující, je krásná a dechberoucí. Královská opera je další významná stavba pana sultána Kalabuse. Po 4 dnech strávených v hlavním městě Maskatu jsme se vydali směrem na jihozápad. Naším cílem je vesnice Tivi, která leží na pobřeží moře. Někde v těchto místech jsme překonali obratník Kozoroha. A tak jsme formálně v tropech. Po ománských dálnicích se jezdí celkem pěkně. Není tu téměř žádný provoz. Ale pozor, je zde spousta radarů. A tady už sjíždíme do Tivi, východiska ke 2 slavným vádím. Když vádím valí voda, tak se tady provalí přes cestu. Ománský venkov překvapil svojí syrovostí. A tady jsme si řekli, tohle už fakt vypadá jako obrázek z tropů. Vyjeli jsme si autem do vádí Tivi. Brzy se ukázalo, že pro naše auto s náhodem na přední kola tahle cesta nebude. Ale i tak, to, co jsme viděli v dolní části vádí, bylo nádherné.
mrzák. Tak, jsme tady posnídali u stolečku. Stáňa tady má kočičí školku. No, co bude? Děcka. No, tak. Jak poděkovat a ahoj. Tady je ta nejhodnější. Tady je ta Mně nejhodnější. přijde, že držkujou. Ne, tady je nejhodnější. Tam tím směrem, kterým kránu se rozléhá, A jedeme do Body Shop. v té dálce pln se ostrov skrývá. Ztracený Já taky. se skály a jenom jediný úzký záliv. Tam je přístav, malý přístav, a když vítr Tak jsou tady palmy. Palmy. Na palmě. A tamhle je voda. Do Vádí Šap se nejprve musí kousek lodí a potom se jde pěšky krásnou tropickou krajinou, sevřenou ve skalnatém údolí. Dál je cesta lemovaná krásnými výhledy, vodou, kameny, prudkými srázy, až se dojde nahoru ke koupacímu jezírku. Nad jezírkem je prý jeskyně, u které je vodopád. Až tam jsme nedolezli. Ale do koupacího jezírka jsme se dostali a vykoupali se. Varlık boştu. Her tarafım dost eliyle doldu. Zapt eyledim bütün ensafı. Kaldı kavi bir Vydržet a narovnat. Tohle jezírko se táhne poměrně dost daleko dozadu a až tam jsme doplavali. Ale vzadu je potom poměrně prudké a klouzavé stoupání. Takže to byla naše konečná.
Udělám to dobře, jo. Myslíš, že jo? Já si to taky myslím. Tak a už stačí? Ne, tak dobře. لما الرق دخل قلبي رق وحنيت طب هعمل ايه رحت انا غنيت امتى الحب طال دي بركة كعب وهتعملها Přivítání v městě Súr, které je nejzápadnějším městem Ománu, bylo velmi srdečné. خدت ايه مصر بسكوتك ما تستخسرش فيها صوتك بتكتب بكرة بشروطك دي بشرى Náš první cíl ve městě Súr byly stáje arabských koní. Cesta tam však nebyla úplně jednoduchá. والقناوي والسيناوي والمحل Zřízenci ze stájí nám v pohodě dovolili fotit a natáčet. Ostatně jako všude v Ománu jsme se zde opět setkali s přátelskými lidmi. واحنا ويا بعض قهوة وأملنا A taky s hezkými a přátelskými koníky. والشباب الاسكندراني اللمة دي لمة رجال وانا هادي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلة واللي مية مية والنوبة U koníků bylo pěkně, ale musíme jet dál. بحيري منوفي أو دمياطي Tak jdem. حلايب أهل وقرايب ونادلهم Do pevnosti se vybíralo vstupné, v přepočtu přibližně 300 korun. Pán zkoušel chvilku oživovat terminál na karty, ale nepovedlo se. A bylo mu blbé říct, jestli máme hotovost. Tak jsme to měli zadarmo. Lidi v Ománu jsou opravdu milí. والمحلة واللي مية مية والنوبة الجمال ما توصيش السويسة الدنيا هايصة كده كده والإسماعيلاوية يا مكان والعدا كلمني عالشرقوة واحنا ويا بعض قهوة واحنا ويا بعض قهوة وأملنا A tady mělo být jezírko s plameňáky. Jezírko jsme našli, plameňáky ne. وخد بقى عهد Další plán byl jít se vykoupat na pláž. خدت إيه مصر Ale trochu jsme postrádali plavky s dlouhým rukávem. بتكتب بكرة بشروطك دي بشرة خير قوم نادي عالصعيدي وناخد البورسعيدي والشباب الاسكندراني اللمة دي لمة رجال وانا هادي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلة واللي مية مية والنوبة الجمال قوم نادي عالصعيدي والشباب الاسكندراني وانا هادي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلة واللي مية مية والنوبة الجمال ما توصيش Criticize, but how I are, but it's ricochet. Naším dalším cílem je rezervace, kde na pláži želvy, které vylezou z moře, vyhrabou díru a snášejí svá vajíčka. Far away, ricochet, you take your aim. Far away, you shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. Do prostor rezervace jsme přijeli až odpoledne. Rychle jsme se ubytovali v hotelu a vyrazili na pláž. Vážení kamarádi, a jsme tady, na tom místě, kam připlouvají želvy na klás svá vajíčka. A tak jsme to tady obhlédli a podívejme se. Tady vidím želví vajíčko. Jestli z toho vyšla želvička živá, nevím, asi spíš ne, ale
Šance, že nějakou v noci potkáme, je. Nejspíš ano. Traveling too long. Jsme v tropech. Slunce zde zapadá velmi rychle. Náš hotel, umístěný přímo v rezervaci, byl poměrně drahý, ale má jednu zásadní výhodu. V ceně ubytování jsou 2 noční exkurze na pláž. V 9 večer a v 4:30 ráno. Večerní exkurze se nakonec posunula až po 22. hodině. Želvy nechtěli připlout. Naši průvodci svítí pouze červeným světlem. To světlo údajně želvy nevidí. A pak jednu objevili. Já jsem při zpracování filmu digitálním filtrem červené světlo eliminoval, protože by nám utrhlo oči. Takže máme záběry spíše do žluta. Tahle želva připlula na pláž, vyšla z moře, našla si své místo a právě kope díru, do které bude snášet vejce. Pro želvu, která tráví celý svůj život v moři, nadlehčována vodou, musí být pohyb na souši neuvěřitelně náročný. Tady naši průvodci našli další želvu. Ta už má snášení za sebou a jde pomalu, ale jistě zpátky do moře. Tady jí kluci zkontrolovali identifikační značku a může plavat. Toto je další hnízdo. To nedopadlo dobře. Liška ho vyhrabala a vyžrala vejce. Průvodci z jámy vytáhli živou želvičku. Bohužel říkali, že ta už to nedá. A tady jsme na ranní expedici na pláž. Je 4:30 ráno před rozbřeskem. A máme štěstí. Želva snesla vejce a jde zpátky do moře. Viděli jsme stopy další želvy, která v noci snášela vejce. A potom jsme uviděli tuhle malinkou želvičku, zrovna vylíhnutou, jak si to hrne směrem k moři. Ale její cesta nebyla přímá. I naše stopy přispěly k tomu, že občas ztratila správný směr. Je neuvěřitelné, kolik síly v sobě mají tihle malí sotva nalíhnutí tvorečkové. Už to vypadá, že to dobře dopadlo. Ale není to tak jednoduché. Vlny ji vyvrhávaly opakovaně ven a želvička dál bojovala, aby se dostala domů. Toto je další hnízdo, které vykopala liška. A pak přišel východ slunce.
S želvičkou jsme se rozloučili a slíbili jsme jí, že až za 40 let připluje snášet vejce, budeme u toho. Exkurze končí, jede se na snídani a naše cesta pokračuje k novým dobrodružstvím. Přejedeme jeden z mnoha typických ománských zpomalovacích prahů. Přátelé, a jedeme do pouště. Na cestu do pouště jsme si museli najmout pořádné auto 4x4. Bez auta s náhonem na všechny 4 kola se do pouště jezdit nedá. Tak a jsme v našem kempu v poušti. Je tady úplný ticho. A už tady pouští úplný ticho. Trochu jenom bánek. Ten bude slyšet určitě v mikrofonu. A jinak je tady úplný ticho. A jsme tu sami. Jenom je tady s náma mistr z Bangladeše. What's your name? Rauf. From Bangladesh. Perfect. Thank you. Jenom klid, mír a pokora a srdce otvorené do Korán. Len láska, pravda a česť, aj keď sa to občas nedá zniesť. Jsme lidé hříšní, proto někdy krutí. Lžeme si, že život nás k tomu nutí. Svoj svet nosíme v sebe a za sebou. A každý máme svoje vlastné nebo právě proto musíme žít. Abychom našli Přátelé, tak já se povaluju ve stanu, v poušti. Je to tady krásné, čisté. Je tu teplo. Otočíme kameru.
Takovýhle mám výhled před sebou. A slyšíte to ticho? Jen větříček trošku povává se stanem. Přátelé, v takovémhle luxusu. My budeme dneska spít. Ako k slnku tma, Neopouštěj mě, neopúšťaj ma. Tak co, Stáničko, kam jdeme? Jdeme do pouště. Co tam mám dělat? Uvidíme tam Fatamorgánu. A sakra. A teď slyšíš to ticho? To je jako u nás v Krumlově. Láska, pravda a česť. Tak a mám tady i zahrádku. Mám tady i zeleň, o kterou můžu pečovat, která mě tady obveseluje. Tak tohle je náš tábor. Anděla. V Tatrách jsem si taky udělala anděla a tady si ho udělám v písku. Ježiš, to je krásný. Omg. Pokora, kľud a mier. Andělci, ahoj. Musíme žít. Tak musíš zapnout náhon na všechny 4 Stání. Nemám, nejde to. A závěrku diferenciálu. Víš, jak pan Diferenciál nemám. řidič, když nás sem vezl, tak musíš to dělat taky tak. Zaber! Zaber! Co budeš dělat? Já pasu koníčky. To je velká výprava teda. Tak, jak jsi to dokázala? Já jsem to vyjela jako Suzuki Pajero. Jako praotec Čech. Nahoře Nebyl to spíš praotec Oman? možná to byl i praotec Omamny. Svoj svet nosíme v sebe a za sebou. A každý máme svoje vlastné nebo právě proto musíme žít. abychom našli Tak jdem. Našli. Jenom klid, mír a pokora. Bojím se to, Jako když se cíla beze. slova mají být němé, ukryté vevnitř, v tobě i ve mně. Kámo, je hodně špičaté. Padnete do písku a svou rodnou výsku už neuvidíte. Dudlajda. Jak se ti sedí? Jestli se ti úplně luxusně, tak kdybych si dala klidně 10 let. O, neříkej 2krát. Stáni, co tam nabíráš dobrého? Nabírám polívečku. Tak dobrou chuť. Večeře v písku.
Co máš dobrýho? Kuřátko a rýži. A takové je to trošičku jako ohnivější. Já mám čapátý, zeleninku, pikantnější a krásnou tady tu dlouhou indickou rýži. A po večeři nám pouštěli oheň. Dobré ráno. Krásné, dobré ráno. Z pouště. Do Růžova vyspíkají. A je to klid. Mír a pohoda. Tak a tady bude snídaně. Dobrou chuť. Den a noc v poušti utekly jako voda. Naše putování pokračuje dál. يا حبيبي قرب لي لا تخليني وحدي ليلي نغني سوا نرقص سوا على نغمة حب للأبيدي أجمل أيام يقع قلبي دق بسرعة مع نظراتك الحلوة خلك جنبي طول العمر ولا تفارق هالشمعة يا حبيبي قرب لي لا تخليني وحدي ليلي نغني سوا نرقص سوا على نغمة حبنا الأبدي. Dnes nás čeká přesun skoro 280 kilometrů do historického vnitrozemského ománského města Nizwa.
محمد. يا سلام يا سلام يا سلام. الآن التحدي الآخر، اسمك من؟ واسمك؟ فيض إياس. فيض إياس، النتيجة كم النتيجة؟ النتيجة كم؟ 3-1. اوكي تعالي هنا وياك، ركز تحت. ايوه تحت تحت تحت. اي عين. فيض وياس. فيض وياس. يلا جاهزين؟ جاهزين. 1 2 3 ونلعب. ورقة مقص. V pevnosti Nizva to prostě žije. Co to tancují? No Stáňa prohlásila, že tancují dupáka. Přátelé, je krátce po západu slunce a my vás zdravíme z pevnosti ve městě Nizva. Česky Nazva. Je to tak? Asi. A borci pořád jedou dupáka.
I daňky jsme měli na zahradě. Vesnice Birkat leží pod horama a je známá svými oázami, zavlažovacími kanály, které jsou napájeny vodou z hor. Ahoj. V kanále, který přitéká z hor, žijí takové ty rybičky, co dělají pedikúru. A zároveň je tam prý dobrá voda na pití. A míříme do Vádí Tanuf. V údolí Tanuf jsou ruiny vesnice, která byla vybombardována Brity při občanské válce v 50. letech. No tak co jsi to našla? Tak tady jsem za jednou budovou našla takovou část něčeho jiného. No. Asi nějaká ozdoba. A je to archeologický nález, takže to budeš muset, co? Budu to muset tady takhle položit. A pak jsme našemu autu dali příležitost stát se tak trošku offroadem. Ještě jednou jsme se vypravili do centra Nizvy. Tentokrát jsme to ještě stihli za denního světla. Je zvláštní ironií osudu, že právě dnes, 24. února 2025, kdy stříhám tento film, mi do mailu dorazila pokuta za rychlost z Nizvy. Pokuta je ve výši 10 ománských riálů, tedy asi 650 korun, což je nejnižší možná. Znamená to tedy, že jsem musel jet na 60 asi 65. Víc to nemohlo být. No a mezi tím jste se tady dívali na záběry z krásného trhu v Nizvě. Tak dobré ráno, přátelé. Toto je náš vlastně předposlední den v Ománu a vydali jsme se na výlet do hor. Tady na benzince máme sraz s řidičem, kterýho jsem si sjednal včera, a takhle pojedeme Toyotou na hory, kam normální auta s předním náhonem nesmí.
Na videu to tak nevypadá, ale silnice je opravdu velmi strmá. A tady už vidíme horské městečko, postavené v nadmořské výšce přes 2000 metrů nad mořem. Ve 2000 nadmořské výšce bývá i v létě velmi příjemné klima. Taky zde za rok spadne kolem 300 mm srážek, takže zde není úplná nouze o vodu. Domy zde mají bohatší Ománci a další lidé z oblasti Perského zálivu. Také je zde několik dražších hotelů. Jednou z atrakcí, kam se jezdí turisté dívat, je vylidněná vesnice, odkud se lidi přestěhovali do míst, která jsou přístupná autem. Tak a jdeme se podívat na tradiční výrobu růžové vody. Dílna se teď v zimě opravuje, aby byla nachystaná na sezónu, kdy pokvetou růže. This is rose water. This is for لبان. هذا لبان. هذا لبان. هذا لبان. ماء اللبان هذا. هذا اللي هو ماء الورد الأحمر. هذا ماء الورد اسمه for white. So can yes, so can put in the face. It's coming okay. أيوة. Ah, c'est ça l'odeur qu'il y avait hier. Et je pensais que c'était un truc pas bon. Different things. أما أخذ تقول مني زعل أنا ذاك قلت له غير. لا هو ما يصير لها. هذا ولا هذا عبارة عن أوكي. جهاز بنحط اللبان روز. مكثف عن طريق الأنابيب ويكون بهذه الطريقة يعني تقوي جذور الشعر وبصيلاته كذا وتعطي رائحة اللي احنا نسميه حلو مزبوط. هو نحمل احنا على هذا كان بيتهم هو هذا بعدين استخدموه عادي مش put this guard full down, half in down, half in up. That. We put the flower here and full it. Put this bowl up down flower and close it with this cover like this. We make the fire under that. After that, the fire cooking the rose inside. The rose because that fresh come seams. The seams come up and touch here. Here's cold water and here's hot coming drop in this bowl. After 3 hours, we take that rose and put new one. One yard like this one need 1 kg and half to 1 kg and 1 to half. That's because one bigger, one small. This jar. Can we take also rose 300 milliliters to 500 like this. Okay. A tady přijíždíme k chatičce, která patří katarskému emírovi. A na této vyhlídce s námi řidič plánuje naši pěší túru. Z této vesnice vlevo půjdeme po těch terasách
do tamté vesnice vpravo. I cast with my two hands. Alone we traveled on with nothing but a shadow. We fly far away. Tak a vyrážíme. Hold your horses now. Until the sun goes down. Through the woods we ride. Until the mountains sound. Hold your horses now. Until the sun goes down. Through the woods we ride. Some hit scars and some hit scratches. It made me wonder about their past. And as I looked around, I began to notice that we were nothing like the rest. Po horských trasách je poctivě zavlažovacími kanály rozvedena voda. The woods we ride. Until the mountains sound. Hold your horses now. Until the sun goes down. Through the woods we ride. We sleep until the sun goes down. We sleep until the sun goes down. We sleep until the sun goes down. Hold your horses now. Through the woods we ride. A tady je záhon horských růží. Jeli jsme na výlet do hor a zastavili jsme si a tady jsme se šli projít do těch nádherných zelených zahrad, kde se pěstuje rýže. Tamhle jsme si všimli, že mají zase to kukuřici. No a tady na této straně, podívejte se, tady rostou, tady je vlastně celá plantáž růží, ze kterých se dělá ten růžový olej a ta růžová voda, jak jsme se byli podívat v tom starém domečku, jak se vyrábí. سلام يسار يا طوفي بمد العين والشوفي بأبيض أحمر أخضر سلام الحي لحيانا Náš řidič už na nás čeká. العين والشوفي بأبيض أحمر أخضر سلام الحي لحيانا تشيلك بالفخار عيون يا راية تعتليها الكون Ne každý se sem musí trmácet autem. A my jedeme zase dolů. Na cestě míjíme několik takovýchto brzdících nouzových pruhů. Musím říct, že výlet do Ománských hor určitě stál za to. غصن سلم البلد ظله نشر سلمه على المله بصيت عمان نتباخر وفاح الطيب بالبانه غصن سلم البلد ظله نشر سلمه على. A tady už jedeme opět naším autem zpátky do hlavního města Maskatu. I'm talking loud, not saying much.
tak ještě zbývá poslední vykoupání. Great unknown, where feet may fail, A letíme domů. and there I Výlet do Ománu určitě stál za to. in oceans deep. Znovu po 2 týdnech vidíme lodě v Marmarském moři, jak čekají na proplutí do Bosporu. And I will call upon your name. Přeháňkové mraky se sněhem nám ve vycházejícím slunci připravili v Istanbulu krásné uvítání. Rest in your embrace, for I am yours. You are mine. Your grace abounds in deepest waters. Your sovereign hand will be my guide. My feet may fail and fear surrounds me. You've never failed and you won't stop now. So I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. Tady už čekáme v navazujícím letadle směr Vídeň, až přestane chumelit. Spirit, me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. And take me deeper than my feet could ever. Tak, vážení, jsme na Želví pláži a šli jsme se ještě večer projít, teda odpoledne projít na večerní lov želví. Padnete do písku a svou rodnou výsku už neuvidíte dudlajda.